75 kg. Tuhle jsme ještě takovou neměli, takže teď budou 2,75, ale ta druhá bude až po přestávce. Velký střed. Sekundanti, Rick Volný. Davida, v klidu. Prvé kolo. V klidu. Doprava se toč. Neper se. Čukej, přední. Davide, přední. Hraje na nohách a přední pracuje. Pavle, nahoru tu ruku. Teda Pavle, už pevnou. Davide. To je ono. Drží střed a přední. A furt pracuje. Přední, Davide, přední. Zadej se do rohu. Přískokem. Do rohu se dáš, neutíkej. Ano, a furt píchej. Drž si ho. To je ono. Pojď. Pojď, Davide, přední. To je ono. Dopředu. Pojď dopředu. Přední, Davide. Davide, přední. Přední musí pracovat. To je ono, pracuj to přední. Davide, přední. To je ono, Davide. Přískokem. Pojď. Přískokem. To je ono. To je ono. A pravou přidej. Drž si ho na té přední, Davide. Za ruku. Ano, a furt píchá. A ne na noha. Tak, přední, to je ono, začínej. To je ono. To je ono. Výborné, pěkné kolo. Druhé kolo. A boxu. Přední, to je ono. Neper se. Přední, drž si ho a tu přední. Přední, dávej tu přední. Píchej, Davide. Přední, neutíkej. To je ono, Davide. Přední, Davide, jeden, dva. Přidej tam zadní ještě. To je ono. A zase, to je ono. Přední zadní. To je ono, Davide, tak pořád, pojď. Zadní tam dej. A zase nohu, druhé. Davide, začínej tou přední! Davide, přední! A přední ho! To jo, pojď! Přední ho! Pojď, je načatý! Pojď! Žebra!
přední, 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 přední. Ruce nahoru, Davide, ruce nahoru. Na druhou stranu se to hoď. Začínej tou přední, Davide. Na druhou stranu. Na druhou stranu se to hoď. Na druhou stranu. Davide, furt to píchej. Píchej, Davide. Dej přední, já jsem ho. Furt to píchej. A zadní, pořád. Zase, pojď. Pojď přední. A pojď znovu. Pojď znovu ven. Na druhou stranu. A píchej. Na druhou stranu. A pojď zadní, Davide. Přední. Píchej, píchej, Davide. Přední, zadní. Já nejdu. Davide, musí začínat! Ano, to stačí! Dobře. To stačí! Přední, přední, drž si tu přední! Teď, pojď! Pojď přední! Pojď, už nemůže! Ano, stranu! Ruce nahoru! Dobře. Ano, stranu! Ruce nahoru! Celý běž do rou, celých si vem 10 vteřin. Klidu, dýchej. Sekni ho. Pojď, dej mu tam zadní. Aby je v klidu, pojď. Přední, to je ono. To je ono, pojď. Pojď, přední na dní. Neber se. Na druhou stranu! To je ono, pojď! Běž do něho, běž! To je ono! Pojď do něho! Píšej, ruce nahoru! Ruky na mě, direktně! Boxuj! Běž znovu ven! Boxuj, boxuj, Davide, boxuj! Přední, Davide, přední, začínej! Vydrž, vydrž! Přední, to je ono, to je ono! Zrou ven, drž si střed! Přední, začínej, Davide, přední! To je ono, pojď, znovu! Znovu, to je ono, to je ono! Natupuj se! Chytí si ho! Mane, běž k němu! Běž k němu! Natupuj se! Halo, pojď! Klidu! Začínej, přední, zase, Davide! Davide, začínej, přední, začínej! Píkej! Nezdrav se a začínej! Dej mu tam začínej! Davide, musíš! Přední! Davide, přední, běž dopředu! To je ono! Pojď, závěr! Dopředu, pojď! Dopředu, to je ono! Pojď dopředu! Pojď, to je ono! To je ono! To je ono, Davide, to je ono, pojď! Závěr, Davide! Všechno, všechno, pojď! Pojď, už jsem to! Ano, to stačí! Ano! Chyce! Ano, ano, výborně! Davide, pojď! Závěr! Přední! To je ono, to je ono! Pojď! Pojď! Davide, a teď do toho jde všechno, přední, zadní. Pojď, Davide, zmáčkni se. Zmáčkni se. To je ono, to je ono, pojď. Davide, pojď ještě, vydrž. Pojď, zkouši ho. To je ono, pojď. Ruce nahoru, přední, zadní. Ano. Pěkné. Dobré.